Teďka jsme byli na výpravě, kde byli s náma rodiče, co na to říkáš? No jako mý rodiče tu samozřejmě nebyli, chtěli si odpočinout, ale jako bylo to s nima dobrý, byla sranda, jako večer jsme promítali na plátně film a fakt jsme se dost dobře bavili, byla to sranda, to bylo libový a nepeskovali nás, prostě nás nechali bej. Prostě tam jenom byli s náma. A co na bubování? Jaký no, to s nima bylo? No tak to bylo super, jsme udělali mašinku a tak jsme se rozsekali s vedoucíma úplně. Co říkáš ty na to, že ty jsi tam měla svoje rodiče? No, tak bylo to v pohodě vlastně, já jsem tady měla jen tačku a ten taky prostě nechal nás být, co chtěl, on byl bojovat a já jsem byla lžovat, takže v pohodě. Neboj se, ty jsi tady měl tátu na výpravě. Jaký to bylo, co na to říkáš, když tady byl táta na otevřený akci? Bylo to dobrý, byla skvělá A co říkáš ty, jak na to, že to byly rodiče? Dobrý. Jaký to bylo pro tebe, když tady byly rodiče na výpravě? No, je tam nebyla. No ne, ale tak celkově, že to byla taková otevřená akce. Mě to bylo úplně. A co to říká hlavás? Lidi se chovají úplně jinak než normálně. Jak třeba? Ty, co tu mají rodiče, jsou méně samostatní než normálně a musí mít za svým krásným pozadím právě onu maminku nebo tatínka, protože si neumí najít ani ponožky.